Nakonec jsme tu kameru propašovali. To dítě dělá špatně tohle? No je to divný takový, no. Takže dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Tentokrát uvidíte zábavní park, a.k.a. vietnamský Disneyland, který se jmenuje Sun World na horách Bana Hills. Najdete zde plno chrámů, francouzských zahrad, v podstatě matějskou a dostanete se sem tou nejdelší lanovkou, kterou jsem kdy v životě viděl. Vstupní nás stálo 750 000 dongů na osobu, což je 750 korun. Zahrnuje to v podstatě úplně všechny atrakce, krom muzea voskových figurín. Dále se tu nachází klasický kýčovitý most, který drží dvě obrovské ruce, prostě Golden Bridge. Jo, jinak jsme se sem dostali z města Danang, kde nám po Cham Island zůstal jeden den k dobru a tak jsme se rozhodli, že ho využijeme návštěvou tohoto místa. Pohodlně se usaďte a mrkněte, jak jsme se na místo dostali a jak to tam vypadalo. Jo, a pokud ještě nemáte odběr, tak na něj klikněte. Jedno kliknutí myší prý spálí 1,42 kalorii. Já myslím, že dobrý deal, ne? Jsme dostali snídaní od hotel mámy. Spíš od homestay mámy. Co to je vůbec? Nevypadá to moc dobře, ale uvidíme. Rozmixovaná rejže nějaká divná. Možná rejže jako kokos, no. Tady je zase lidí. Jo, je to fakt hustý, ale. Ale to je hustý, co? Jsem to čekal menší. Tak tahle ta paráda, která musí vydělat podle mě miliony, když tady vstupí na naše 700 korun. Díky samozřejmě té lanovce. Takže to sem dopravíte. Lanovka, která jde asi 10 minut, ale neuvěřitelný výhled z ní. Nikdo s náma nechce jet. Bohužel, no kamera. Wow. Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. Tak na 700 je
to docela dobrý, jsme nečekali, že tady bude. Nakonec jsme tu kameru propašovali. Takovouhle matějskou pouť. Teď jsme byli tam na kolotočích, předtím jste viděli bobovou dráhu, dál tady je autodrom, jsou tady nějaký automaty, nevím, jestli to je zadarmo. Tady je nějaký ten skydive, debil, jestli se tomu tak říká. Končíme. Napište do komentářů, jestli se vám to tady líbilo, jestli jste tady někde byli, nebo jestli když pojedete do Vietnamu, se pojedete. A už je docela pozdě, tak jedem. Jedem ke skutru a jedem na homestay. Hotel. Co tam děláš? Vracíme se zpátky. Máme to asi hoďku nějak zhruba hoďku zpátky to máme na skutru. Poklidnou jízdou. 125, že jo, motorka klasicky všude na půjčení prostě. Asi tady ne. Kdo se bojí vejšek, to libový. Tak já se bojím jenom určitej vejšek, ale těhle jo. Ty se rovte. Zvuku beru zemi. To ti dělá špatně tohle? No je to divný takový, no. Tak dámy a pánové, tohle je konec a já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete nechat palec nahoru, nějaký pěkný komentář pod videem, anebo video sdílet na Facebooku či Instagramu ve Stories. Díky moc, mějte se a příště čau.